Ahoj děti, podíváme se na stranu 43, budeme pokračovat dělení se zbytkem, podíváme se na úvodní rámeček a tady si přečteme, dělit číslem 8. Beze zbytku můžeme pouze násobky čísla 8 a to je 0. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Aby se podíváme do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a budeme počítat dělení 8, ale čísel, které nejsou násobky čísla 8. Takže na první sloupeček si vezmeme na pomoc tady číselnou osu a jdeme počítat. Tak, 43 děleno 8. Najdu si 43 tady. Děleno 8. Hledám nejbližší nižší násobek čísla 8, čili to je 40. Vydělím 8, 40 děleno 8 je rovná se 5 a do 43 chybí 3 a nebo 43 minus 40 rovná se 3 a to je ten zbytek. Tak posuneme a jdeme na další příklad. 13 děleno 8, 13, 10, 11, 12, 13. Tady nejbližší nižší násobek 8, vydělím 8, 1, 8 a kolik do 13, 5, nebo 13 bez 8. To je zbytek. Výborně, vygumujeme, posuneme na další příklad. Huh. 67 děleno 8. Kdo pak už ví, 67? 5, 6, 7. Tady děleno 8, nejbližší nižší násobek 64. 64 děleno 8 rovná se. No, kolik? 8. A zbytek 1, 2, 3 zbytek 3. 64 a kolik chybí do 67. Tak, fajn. A ještě jeden příklad si dáme s pomocí číselné osy. Tak, 34. Tak, to je tady. 34 děleno 8 nejbližší nižší násobek 8. 32 děleno 8, 4. Zbytek, výborně, 2. 1, 2. 34 bez 32 nebo 32. A kolik chybí do 34? Výborně. Tak, to si tady teďka už tu osu uklidíme a jdeme bez osy. Vybavovat si nejbližší nižší násobky 8. 63 děleno 8. Nejbližší nižší násobek. Tak, čekám. A já si 56 což je 7x a do 8, do 63, pardon, chybí 7. No, velký zbytek. Pozor, ten zbytek nám může ukázat, že jsme udělali chybu. Kdyby byl zbytek 8, tak je v tom nějaká chyba. Nikdy nesmí být zbytek roven tím, čím dělíme, anebo dokonce větší. To bychom asi nenašli nejbližší nižší násobek. 22 děleno 8, takže to je 16, nejbližší nižší, to je rovná se 2, a zbytek nož, zbytek 6. Do 20 a do 22. 57, tak to už tady jednou jsme používali, tenhle nejbližší nižší. Takže to je 56 děleno 8 rovná se 7 a to je jednoduchý zbytek 1. 76, no, nejbližší nižší násobek čísla 8, 72 děleno 8, to je 9 a zbytek chybí 4. Tak a teďka vy sami. 31 děleno 8, nejbližší nižší násobek. Vidělte? Rovná se 3. Pokud to bylo 24, jste našli. A teďka ještě zbytek 7. Tak, jedeme dál. 52 děleno 8, nejbližší nižší násobek. Vidělte? Rovná se 6, bylo to 48, zbytek 4. 25 děleno 8. Mhm. 3, zbytek 1. 7 děleno 8, tak a teď jsem zvědav. Jaký je nejbližší nižší násobek? No, 0. Takže je to 0, zbytek 7. Pro jistotu všechno zkontrolujeme. Ano, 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 máme to správně. Takže dělení osmi se zbytkem. Šlo to? Pokud ano, tak jsem rád, pokud ne, tak ještě nějaké příklady. Vy to zvládnete.